Tak, zdravím všechny. A dneska se podíváme na... Dneska jsem si pro vás připravil Grimskitch. Ukážu vám nejdřív na Kirku, jak to vypadá. Co to hraje. A... Co teda umí. Co nám bizárství udělal. A tedy. Jak víme, byl to Trishclair minulý Apache, že jo? Hrál jsem ho taky, byl ultra lehký, 5000ový paragon byl schopný na nocí znovu normálně v klidu zabít 150. To už je minulost. Mě zajímá zase přítomnost samozřejmě tady toho pače. Damageově šla tato sranda dolů, protože tam máme travolku. A náš Blizzard samozřejmě uznal za vhodné, tomu silné. A že je vlastně tak silná ta tragulka byl Bůh. Bůh nám jak si spravili. Nekrouška nerfly a bylo stráno. Tady nějaká mu ujela myš, vole, chujky, takový věci mi nedělej. Sakra, vole, proč odskakuje? Jeb. Jde o to, abych vám ukázal ten gameplay. Jo, nevím, jestli to vůbec dám, ale prostě budu se o to snažit. Jsem pustil na první dobrou a
to vyjde nebo to nevyjde. Ale když máme ten kombi, tak se zkusíme podívat ještě po leti nějaký. No, tak máme modrý. A vidíte, to byl na areu, jo, hlavně. Takovou areu vyrobit. Jsme to zabili skoro, jo, místo toho, abychom to... ...zabili tím konduitem. Já to nevadí. Stejně to vemem. Můžeme to držovat. Doufám, že ještě ta modrá třeba dojde. Se náma, nebo mi potom hod za ní. Takže nekrouž doráží na úder všechno, co má pod 15% života, což je úplná bomba. To vždycky za ně hrozně líbí. A ještě ten kombinát, tak to rovnou ho mám. Tady ty nějak za náma nechtějí jít. Jinak ideální stav je, že si na... Jaj. Mě zgegli teda, nás zabilo, to nevadí. Ideální stav je to, že na... Vydáváte největší damage na poison, takže ideální stav je, když si uděláte na physical Oculus, běhnete do Oculusu a s poison ho zabijete. Jakož tady mě docela drtí, tak já prostě budu řezat hlava nehlava skoro. Musíme teda potáhnout, jestli budou za náma. Asi ne, tak ne, tak půjdem dál. Práže nejdou. Pomalu. Jdem pryč. Tak to bude parádě, to jsme úplně chtěli, tady natít na tu trši. To natáhneme všechno dohromady. Velkou hromadu. Jdeme se ještě sem, jestli tady něco je. Budeme to zabít. Vždycky si uděláme takovým kosičku. Kulus. Není. No ten je daleko. A takhle to bouchne.
takhle vyklíte obě dvě elity s normálně z Oculusu. Jo, samozřejmě musíte si pořád vyprazňovat banku, jo. Esence musíte vyprázdnit, to potom máme právě ten skill na ty Skeletal Mage. Ukážeme ještě. Tak. Máme jenom trash, nemám tu elity, takže to já půjdu z hlava na hlava. Teď něco přišlo. Vysekali, myslím, že oni určitě půjdou. Tak ty typy měly chodit. Máme žlutou, power. Jsme mohli zkusit nechat na bose. Ten boss to je chvilku trvá, ne? Krávo, teď máme zabili. Prdele. Já ale vždycky, když se vám povede, že takhle umřete, třeba protože máte prostě blbý elitky, blbou trash, tak vám pomůže to, že si, nebude, že si necháte to simulokra. Že vy máte vlastně na dosmrt na pořád. Takže ty nemusíte v průběhu kterka potkávat. Vykrýme tuhle tu moc, ne? To jsem to bose co nejblíž po tom pavru, jestli jsme ho stihli nebo ne. Vím se, že ho nestihneme i tak, ale zkusíme to. Boss je tu, není špatný vůbec. Akorát teda nepřihlávám opět, takže nebude blokovat žádnou areu. A sekáme hlava nehlava. Aby jsme měli všechno věc tak na kose, na poison. A to sekáme. Už tráváme esenci, aby jsme dávali damage. Nejideálnější jsou bossové, který přivolávají mobky, protože on má areu a tu areu vlastně to naplánujete na ten poison skill, to dostává strašný rány. Boss prostě trvá. Volali, tak možná ještě stihnem. A je to. Teď nám tady zbyla vole tady ta elita. Se nám vůbec nelíbí. Budu teď řezat jak pitomej, protože si to přivolal, ale díky tomu přivolání, no to je prostě bohužel nevýhoda tady toho nekrouše. Že prostě máte nemesisky a když si vezmete prostě power na bose nebo ten pylon, takže se vám objeví ta elita. Drifty jdu do Ruben. Jenom sama, takže to si cítne.
Tak. To je ten bum, to jsou Boneskitch, teda Boneskitch, Grimskitch Necro, tomu tak říkám, protože se to jmenuje podle té kosy, kterou se to hraje. A teď vám půjdu do města a vysvětlím vám teda, jak se to hraje a na co si dávat pozor, jakou taktiku to teda hrát. Viděli jste gameplay, jo, to prostě to vidíte normálně i na cizích videích, i na různých dalších videích. Ukážu právě, vysvětlím, co a jak a tu taktiku. Viděli jste, že to má damage, jo, takže to není furt špatný, ale byl tam nerf docela velký. Takže do jedničky. A ty ostatní města nemám rád prostě. To už je ze zvyku, byste se ptali. Tak. No, not here. Koukneme se na to. Takže skilly. Skilly jsou postavené právě tak, aby nám. Ještě potom ještě do kostky. Tady máme kostičku. Tak. A skilly jsou postaveny tak, protože vy máte díky tady té zbrani, tata říká, že za každý poison skill, který máte nastakovaný, tak to dává 100% damage na 15 sekund. Rozumíme tímto, že vy, když máte 5 poison skillů, vidíte, máme poison úplně všechno. 1, 2, 3, 4, 5, kromě simulaker, ty musí být prostě. Ty mají tady tu runu. Tak když vy si postupně vykástíte 5 poison skillů za sebou, tak vám to prokne tady tu damage a ta kosa se vám nastakuje na 5. Rozumím tím tohle, že vy když sekáte, tady máte takovou near black deed kosu. To je to, co je ta, to co je v té kostce, jak jsem vám teď ukazoval. Za každým poison skill navíc, tam dáváte staky. Dva staky, tři staky, čtyři staky, pět staků a je na 5. To už je 500%. Jo? To si musíte hlídat. Jakmile nemáte 5 staků, každý stak dolů je 100% damage dolů. Tak, iluzorky bychom měli procházet mapkama a Flower of Time na dvojnásobek pilonů. Tak, tomu je samozřejmě spojený jsou skilly. Jo, máte Grimskitch právě na kurze skitch, dáváte tím prokletí. Jo. A každý nemá pod 15% života, který ho hitnete, tak ho zabijete. Jo, je to na. Tak, Skeletal Mage. Hlavně mají největší důvod to, že potřebujete, když sekáte, tak se vám doplňuje esence. Jo, tím, že prostě zabijete, tím, že sekáte, tím, že prostě killíte, vám furt doplňuje esence. A vy potřebujete tu esenci schodit. A nejjednodušší způsob si tam dát ty Skeletal Mage, protože ty vám seberou celou tu esenci. Jste viděli Kérku. Tak. Dítnová vás pomáhá utržet naživu hlavně. Jo, jak se viděli. Protože třeba kolikrát čekáte na ten element, na ten poison. A vy potřebujete přežít, takže tam kástíte Dítnovu a tam pomáhá přežít. Bone armor taky, to je na obranu. Jo. A stunuje to enemáky po dvě sekundy. A Bone Spíra. To je dobrá právě na to lákání těch mobek a elit, jak jste viděli, že kástíte na dálku, oni jdou za váma potom. Hlavně jako, ta Bonespeera se dá nahradit jiným skillem, ale záleží jaký chcete, jo. Můžete dát něco jiného, nějaký jiný poison, který vám pomáhá, bude pomáhat lákat nebo vám pomůže s tím. Jo. Není to striktní skill, každý, někdo tam hraje i bonné spajky. Simulacra. No jasně, simulacra musíte mít, protože Mountain Vision vám dává simulacra na pořád, že jo? A tím pádem se vám ta damage znásobí. Takže vlastně ty simulacra vám dávají damage taky. A kosa, to urubete, no. Takže samozřejmě pasivky na kosu. Final Service, Pre-Demolition. A Standalone. Tak, potom. Inventář. Tady jsem něco nabral. Teď to se samozřejmě zase pro rejpálky rozbijeme krásně po tazničku. Oni to mají rádi. Tak budeme rejpát. Ale je to z toho důvodu, že tady jsou pak sračky. Tak.
A když by se rybáci podívali do mý bedny, tak by zjistili, že opravdu toho místa tady moc není na nocí snu a že šroty fakt nepotřebuju. Tak. A spoustu věcí mám. Tak, inventář. Tragolka dává na kosu, když máte všechny prokletý, 200% damage. Samozřejmě Crispy Sentence. Jo, ten samozřejmě aplikujete třeba tím, že dáte ten boné armor a on to dává teda u mě o 92% větší damage do zpomalených nemáků, ale jinak je, maximálka je 100, ale to tady je nejlepší Crispin, co mám. Pak, Stone Gauntlessy, ideálka by bylo místo Attack Speed, je tam mít AREU, jo, a mám Attack Speed, takže jsem to nechal takhle. Tady ty ramena, který zvyšují redukci damage. Samozřejmě Underdelka na Poison. Aquilka Dante Building na redukce damage. A Grimsky, že damage samozřejmě potočený. Deep Digersky, ty jsou právě proto, že když otáčíte, když ubíráte tu, proto ubíráte jakoby tu esenci, protože vlastně to vám dává o 100% větší damage, pokud se vám regeneruje resort. To samý dělá i tady ta Obhenda. Ale to je zase o 80 pro Grimskitch. Ice Clambery, Convention of Element, ten jasný. Nejlépe area, dva kryty. Nemesisky na Poison, na Pilony, samozřejmě každá elita navíc, dobrá elita. A pak Houten Vision, Poison, dva kryty je ideálka, tam místo druhého krytu mám Average Damage. Takhle padnul a další jsem mi nechtěl točit. No. Ten crit chance mám 47%, takže mi to už úplně netrápí. Takže takhle nějak se to hraje. No. Tady mi ještě zůstal Corpse Explosion Damage, to mám tady. To mám hlavně, protože jsem hrál ještě Corpse Explosion Necrouše. A ten, tam se hraje ten damage, takže to mám právě navíc buildů. Tak kolikrát tam mám ty roly neúplně ideální pro vás. Zbaví se to Corpse Explosion Damage, tady na těch ramenů by měla být armor, ale já to neřeším. Takže takhle, takže když hrajete, jdete po Jokerka, kastíte jim Death Novu, dáváte si boné armor, aby vás nezabili, jo, dáváte si boné spíry, abyste nalákali, jo, potom samozřejmě sklad damage, abyste si vyprázdnili tu esenci, no nejlépe, když vám jdou ty elementy, tak na physical sekat, abyste si udělali okulus, byli do okulusu a z okulusu rozsekli na poison tu hromadu nebo tu elitu. Když ten okulus je prostě daleko, tak tam nejdem, protože pak s náma samozřejmě půjdou i ty simulakra. Ty se roztáhnou všude možně, kolikrát se běhají kam se jim zachce a už je to špatný. Protože oni mají pár sekund prodlevu, když vidíte, než doběhnou za váma. Ty běží třeba vedle mě. Jo, a teď zase ten šašku je tady a jsou u mě. Ale oni mají kousek prodlevu. Když půjdete a zaseknete je tady, tak oni budou sekat jinde. Jo, vy sekáte třeba sem. Momentálně. Sekáme sem. Oni ty simulakra, tamhle ta bílá třeba seká úplně jinak. Jo. Takže proto třeba teď sekají všichni do jednoho místa. Se mnou. Takže proto, když vy budete dělat okulus a ten se vám objeví prostě daleko, tak tam nepůjdete. Protože pak přijdete o damage z těch simulaker a damage nedáváte. Jo, je to fakt na ARU. A neplašit u toho buildu, v klidu si hrát a čekat opravdu, připravit se to na ten poison. Abyste měli 5 staků na té kose. Jo, a měli to třeba okulus a sekali tím poisonem do té elity. Nejlépe nebo do té hromady, kterou vám stopne ten templář. Templář vám to stompuje, protože tu má S of Johan, který se hraje skoro všude. A on má 80. On vám to krásně stompne dohromady. Samozřejmě Kulus. Koukám, že má 82%, no to 3%, pal to čert. Tak jo. Tak, takhle ode mě všechno za ty kosy. Pokud máte k tomu nějaký komentáře nebo otázky, tak podvejte. Tak, zatím, bye bye.